Takže ahoj, já tě vítám u takového rychlého videa ukázkového, protože se tady vznesl dotaz pod videem, myslím, že na YouTube, jaký je rozdíl mezi Kubou a Angelem. Jak si můžete všimnout, oba mají stejnou barvu, mají takovou tu modrou tyrkysovou, není to ta modrá úplně klasická, ta svítivá, a není to ta modrozelená, je to prostě tyrkysová. Vlastně tyrkys je asi modrozelená. A my si dneska ukážeme nějak ty základní znaky mezi Kubou a Angelem. Že v první řadě, první určitě poznávací znak, kdo už se tomu věnuje. A pojď sem, zmetku. Jo. Hele, já potřebuji aspoň jednoho z vás. Jo, dobře, tak tady je Kuba nastavený. První poznávací znak u Kuby, když si ho vezmeme takhle zezadu, tak si můžeme všimnout, že má jiný záda než Angelo. Kde je Angelo? Počkej, ty nechodíš po zemi, ty už jsi taky líná, jo, pěkně, jo, ty přepeřuješ. Angelo má zkrátka jiný záda než Kuba, to je první poznávací znak. Když se podíváte, takovýhle záda, že má vlnky až k hlavičce, mívají andulky, které jsou rovný, neboli klasický. To jsou vlastně ty základní andulky, který bývají zelený a modrý, tak to samozřejmě bývají i jiný druhy, ale tady ty modrý najdete v Austrálii, ne teda Angela, ten je výstavní, to už vidíte na postavě. Ještě teda první rozdíl mezi Angelem a Kubou. Kuba je výstavní, teda Kuba je polovýstavní, Angelo je výstavní. Vidíte tu trošku, ne vejšku, ale váhu. Váhový rozdíl tam je trošičku, Kuba kdysi býval taky nabouchaný, je opeřený kuře, ale dobrý, Angelo, ten je prostě robustní, je obrovský, ale jak jsme si ukázali záda, má peříčka až od hlavy, až kdyby neměl teď bílou palici, že už je starší, že už mu jsou 3 roky, tak má až vlnky až k zobáčku, by měl i Kuba samozřejmě, mají oba bílý hlavy, ale tady vidíme, že Kuba má záda jiný. Proč tomu tak je? Protože Kuba je opalínový. Je to opalínový samec a opalínovou kresbu poznáme tak, že vlastně jde, přechází do toho Včka, že vidíme na těch zádech takový to krásný Včko modrý, že nemá ty vlnky zcela sjednocený, jak ten Angelo tady. Doufám, že to bude vidět. Angel má prostě ty záda rovný. Hrdelní znaky oba mají takový bohatý, jsou to prostě robustní chlapy. Angelo, jak je výstavní, tak má zobák schovaný, nevypadá to. Oko se u těchhle z těch dvou anduláků neliší, mají ho oba s bílou, s bělmem, takhle, ukaž se, neklaň se mi, tak, mají ho takhle s bělmem. Další, co se tak liší, tak vlastně asi nic, protože oba dva jsou stejně zbarvený a oba dva mají, jsou větší, akorát, že Angelo je samozřejmě největší na těch andulek, protože je výstavní, ale nějak se neliší, že by toto, tady jsou teďka pro srovnání pod sebou, Kuba a Angelo. Takže Kuba záda do Včka, má opalínovou kresbu a Angelo má kresbu klasickou, jako byste viděli u andulek v Itálii, v Austrálii. V Austrálii klasický zelený andulky budou mít kresbu jako on a budou mít modrou nebo zelenou barvu, ale ty modrý většinou končí v žaludku predátora, protože jsou víc nápadní. Takže tady je ten rozdíl mezi Kubou a Angelem. Jinak oba dva to jsou smradi, oba dva zloběj, nehraje to žádnou roli, že je výstavní, no, teď ho vidíme, ho vyhnal chudáka, prostě dělají si, co chtějí, zloběj, tady Kuba je ještě do toho nervák, ukážu. Dej pacičku, Kubo, pacičku, a je to, takhle je nervák. Angelo, ten mi přijde zase klidnější, hraje si, můžu si ho vzít do ruky, občas pozlobí. No, Kuba má taky náladu, ale je to prostě to přepeřující andulka, takže brát potaz, že bude zlobit a bude nervní. Jako všechny tady ty zmetci. Tak jo, tak to bylo u dotazu rozdíl mezi výstavní, teda rozdíl mezi Kubou a Angelem. A klidně, pokud by byl zájem, můžeme si udělat i rozdíl třeba mezi Pepou a Vikim, protože každý je jiný a každý je jiná straka. Máme 3 druhy strak a my jsme měli vlastně všechny 3 druhy, ale dominantní straku tu jsme jenom měli v odchovaných
tu jsme neměli doma, jinak Vivinka, co umřela, tak byla jako Vicky recesivní, ale ta měla modrou podprsenku, jsem jí říkal, a Vicky má modrý kalhoty. No nic, to nebudu rozebírat, to si můžeme klidně rozebrat, pokud bude zájem na u zase jiného videa. Tak jo, tak to by bylo všechno a my se teda uvidíme zase příště. Tak se mě hezky a ahoj.